Ten srnec se vrátil. Jo, taky jsem si myslel, že už je dávno pryč. Už je to 7 let. Pořád tě sere, že jsi ho nedokázal porazit. Jdi do prdele. Jen říkám, Za 7 let se tady to hodně změnilo. to je jasný. Teď mu ukážu, kdo tady všemu tomu velí. Vítej zpět. Budeš si přát, aby si tu nepřišel. Teďka, Alastre, pozdrav tvůj nový status. Každý ví, že nastala nová éra. Telku zapni si! Začínáme za 3, 2, 1. Radiový démon se vrátil po 7 letech do města, ale co to znamená? Nic, nikoho nezajímal, že ten sranc zasraný. Ale proč se vlastně vrátil? To nikdo neví. Co to znamená vlastně pro vaši rodinu? Máme řešení. Je to božák fosíl, já nejsem bestie, ale on je zbavilec. Přijďte moje diváky, svatá pravda. Nemožné, jsem vizuálně dosud slyšet. Neposlouchejte a doufám, že si užíval dovolenou, ale měl zůstat celou dobu pryč. Ten moment se přišli k videu a on zůstal v rádiu. Teď je to pouhé médium, spíš je to vzácná syrová vzácnost. V pekle bez něj bylo nejlíp, ale kde byl, to přeci nikdo neví. Pozdraví, je fajn být zpátky na drátě. A vím, že je to čas od chvíle, kdy někdo ze stanu zařídil peklu vysílání. Všichni radujte se. To je pitomost. Místo průměrného videopodcastu. Je Ale vůbec prosím tě. jistý, potřeba slávy, možná něco nefunguje. Neposlouchejte ho. Každý den má nový formát. Díváte se na budoucnost, ale ne pouhá forma. Je Vox tak silný, jak tvrdí, nebo je to založené na ostatních? Bez dalších víz by byl bezmocný. Běž do prdele. Tady je cukr na smetaně. A dal mě, abych se připojil k jeho straně. Řekl jsem ne a teď je takový, to je ten čaj. Ty zase sraný sráči, Člověk zase seká. Obávám se, že jsi ztratil svůj signál. Začněme. Budeš si přát, abych zůstal pryč. Nalaďte, až skončím. Tvůj status quo bude vědět, že to běžel. O, to bude zábava. Tak to ses posral.